Dneska mám pocit z dobře odvedené práce a za to patří hráčům dík. Myslím si, že celý zápas do nějaký 70. minuty, nebo jestli chcete do góla na 2-1, tak jsme měli pod kontrolou. Silně jsme si vypracovali v první půli tři 100% brankové příležitosti a i přesto jsme mohli prohrávat, protože ve 43. minutě nám tam propad balon, podržel náš Matuš Hruška. A samozřejmě já jsem toho moc jakoby v poločase neměl říct, jenom se mi nabádal, aby jsme byli přesnější kolem boxu, protože tam jsme 3x, 4x přišli lacino o míč a nezakončili jsme tu akci a bolelo nás to. A v tom zdravotním stavu, v kterém někteří hráči byli, tak jsem věděl, že v závěru zápasu by to mohl být problém. Výborně jsme vstoupili do druhého poločasu, pomohli jsme si nádhernou brankou od Holíka. Škoda, že ty breakové situace, které jsme tam měli následně, tak jsme nevyřešili. Na 2-0 standardkou. Ten gol na 2-1 mě mrzí, protože tam na středu branky, brankář se tam dostat nemohl, neměli jsme pokrytý prostor nabranýho hráče na 2-1 a od té doby jsem měl pocit, že jsme trošičku, možná i díky kondici, jakoby odešli od toho fotbalu a daleko víc jsme šli dlouhým míčem, což je disciplína, která nám úplně nesedí. Takže já jsem dneska hodně rád, i když těch chyb tam je furt spousta, za to, jakým způsobem jsme k tomu vítězství došli.